fantastický vejlet, co je na to? To ještě ani pořádně nezačalo. Hlavně, abychom ulovili nějaký ženský a dali si do nosu. Jo, tak jo, no. Pánové, to je divný. Tohle tu nikdy nebylo. Já to znám. Chceme prozkoumat. Vítejte v horských lázních Priznic. Naše lázně jsou vyhlášeny svým léčivým pramenem. Pramen léčí nejen jako božský nápoj, ale je určen i k zábalům a polévání. Naši pacienti dodnes píší děkovné dopisy. Staví pomníky našemu velkému učiteli Vincenzi Priznicovi po celém světě. Teďma vodou, jo? To se můžu rovnou napít doma z kohoutku. A! To je studený! Už jsem vyléčenej. Nebyla by vana s horkou vodou, pořádně velká, pořádně horkou vodou. Je čas k odpočinku na léčivé moři. Nech mě bej, to chci spát. Dávej, co tu je? Nezima. Jo.
po druhé. Chce spát. Bratr mě mlátil. Hier ist